Čau te lidi, já jsem Tomáš, tady jsem, mocela. No a dneska budeme hrát schovávanu, dejte mi like, já jsem Tomáš. Takže odběr taky, zvoneček taky a my můžeme jít na to. Já jsem do píka, takže jdeme na to. Jen je to vyděsí. No, tohle je 2000 let, takže a nemůžu, kdybychom udělat taky výtěry. A vidím tě. Mamík, píkáš. Najdu se nám, že jsem tak velký. Takže, bys pukat? Tykej! Co je? Co ale? Aha, jo. Ne. Počkej. Raz, dva, tři. A nevím, jak to máte. Nemá. Vidím tě z vázu. A má ho. Nejvíc kameru. Musím věřit, že má to být Arešov plán. Raz, dva, tři, čtyř, pět, 20. Nechci se hnout, a jestli snad, máte mě. Ty jsi do mě pozorovat, jak jsi mě nenašel. Cože? Uhni. Nemáš se to. Takže já... Moňo, přestaň. Já se s váma loučím, dejte like, odběr a takové věci. A čau. Čau.